Ahoj. Za tento týden jsem navnímala hodně zajímavou a vlastně takovou urgenci, ani ne urgenci, jako vlastně takovou důležitou zprávu, ne, takový důležitý vzkaz, který se zase vyjevil jako pro nás, pro všechny velmi intenzivně. A je to téma, které se týká toho, co bych nazvala nikdy se nic neděje. Není to o tom, že by se nikdy nic nedělo, ale je to o tom, že nikdy není moment, kdy se nic neděje. Jo, to je to vysvětlení tohle z toho, o čem teď budu mluvit. A vlastně to souvisí a chci vám vlastně přinést takovou pochvalu, nebo nám, a takovou pochvalu nebo vidění toho výsledku, který byť kolikrát si říkáte, ježišimarie, jak dlouho to ještě bude trvat, nebo je to vůbec reálný, nebo nejsem napadla na hlavu dělat to jinak a vlastně měnit to paradigma, protože o tom se to, toho se to týká. A přesto, že samozřejmě vevnitř celá křičíte, nebo všichni tak nějak vnímáte, že už prostě to starý stejně žít nechci, tak přesto jsou, kolikrát padají otázky, má to vůbec smysl, je to vůbec možný, je to, není těm, kdo prostě neví líp. Všechny tyhle otázky známe, jo. A ano, je to opravdu někdy frustrující, když vidíte, kolik lidí vlastně žije v tom starém a vypadá to navenek, že je to OK, ale dobře víme, že to tak není, že jo. Jo, a to pochvala, nebo jak to nazvat, ten postřeh a ten posun, který se opravdu v té společnosti začíná dít, je to, že my všichni, co takhle spolupracujeme a pracujeme a kolektivně třeba se mnou hovoříte a ptáte se mě a žádáte, tak si kolikrát tak mi vlastně říkáte, tyjo, já už dělám očistu půl roku, nebo já už na sebe dělám 2 roky, nebo 3 měsíce v kuse jsem brečela, jo, a vlastně přichází ten moment, kdy jako není ještě dostatečně v tom starém paradigma, to, který byl zaměřený, a to staré paradigma, které bylo zaměřené na takový ten viditelný, jasný výsledek, nejlépe spočítatelný, nejlépe takový ten hmatatelný, a on se vlastně jako nedostavuje, jo. A já chci, aby jsme se tady podívali na to, že on se dostavuje. A dostavuje se právě tím, že začínáme vnímat, že na té jemnohmotné úrovni začínáme vnímat prostě krom toho, že třeba různě jste schopný víc položit do důvěry, začínáte víc vnímat synchronicity, jenom si na něco pomyslím a hned se to děje. Jakmile se dostanu víc do klidu, jakmile si dám čas na sebe, jakmile já pochopím, že je to stejně o mně a jestli chci druhé měnit, tak to musím dělat z pozice změny své vlastní vibrace. A tam už začínají přicházet právě výsledky, kdy přesně na takovýhle postoj přichází synchronicitně a nevím, přijde někdo a něco řekne, nebo a vám to přesně zapadá do toho, co jste hledali a chtěli a potřebovali. Nebo někdo zrovna přinese něco, co jste opravdu potřebovali. Nebo se vám stane něco, co nazýváme zázrak a vy nechápete, jako jak se tohle to mohlo dát dohromady společně. A v podstatě to jsou ty výsledky. A protože vlastně jsou nehmatatelný, většinou neměřitelný, tak my si potřebujeme vlastně jenom uvědomovat, že tohle je vlastně ten ženský princip, to je ten to je to, kdy my propouštíme a necháváme propouštět ty emoce, tak to je vlastně ta stejná práce, kterou je stejně tak nehmatatelná a neviditelná, jako ten výsledek. Ale ty výsledky se začínají dít a vlastně tak obrovsky už zřejmé a znatelné, že třeba já, když to vezmu v kontextu a s tím, co třeba je pro mnoho žen dneska aktuální a
různě třeba pracují i na kurzu se mnou a vidím, jakým způsobem už opravdu jsme schopné následovat ty jednotlivé kroky, které opravdu většinou spočívají ve velmi nehmatatelných technikách. A i když se snažím, aby byly co nejvíc matatelné ty techniky, tak začíná se ti to, že najednou obrovsky narůstá a vnitřní vědomí si své vlastní opravdové krásy, která není, já nepodceňuji v žádném případě krásu vnější, ale začíná se obrovsky začíná obrovské uvědomění si krásy zevnitř. Já teďko jsem na to napsala článek, bude brzo na blogu a k tomu ještě udělám komentář, protože věřím, že si to zaslouží i mluvenou formu a je to extrémně důležitý vzkaz, který souvisí si s uvědoměním toho, jak krása a opravdová krása, jak sexualita a vlastně prožitá vlastně sexualita ženská, to znamená pochopení své ženské podstaty, souvisí s opravdovým vědomím. A to je přesně to, kdy to vědomí se teďko zpátky k tomu a k té myšlence, že nikdy se nic neděje, se vlastně najednou stává víc a víc zřejmé pro vás, kteří takhle pracujete a s těma jemnohmotnýma technikama opravdu začínáte prožívat svoji vnitřní krásu, svoji opravdovou a službu, která pak se třeba i zhmotňuje v penězích a nemusí to být, že děláte pro peníze, ale v prvořadě děláte, protože cítíte, že chcete dělat tu službu, ten váš největší dar a on se automaticky potom zhmotňuje v penězích a tak dále a tak dále. A že tohle to všechno vlastně začíná nabírat na síle, to je přesně to, o čem je ten vzkaz, nikdy se nic neděje, protože to malé kap, denní pracování s emocemi, denní vyčišťování se přes procesy vyvstekej se do celistvosti, denní očišťování přes jídlo, přes nové postoje, přes mentální emoční očisty, přes sdílení s lidma, kteří si vás váží, přes to, že vlastně opravdu dáváte pozor, koho si pouštíte do své mysli. To, jak všechny ty metodiky, které vlastně přináším a přidávám, když je začínáte používat, tak vlastně začíná přicházet vědomí si jejich síly, tudíž vaší síly, zevnitř a přichází i vlastně si uvědomění toho, že když zrovna nepřichází velký výsledek a velké nějaké potvrzení ve hmotě, že to není, že to nefunguje. A tudíž, že to není moment, kdy se nikdy nic, že se nic neděje. Že se toho děje spousta. A že právě v té trpělivosti, což je ten chybějící ženský aspekt ve společnosti, je ta největší síla a to je ten největší výsledek, že vůbec jsem schopná být trpělivá a důvěřovat, že tam na druhé straně probíhá stejný proces, třeba když vezmu v tématu ucházení nebo tématu práce ve vztahu. Jo? I tam se na druhé straně se děje velký proces a já tomu procesu potřebuju umět dát prostor. A to, že netlačím a věřím a sama z vlastní pozice pracuji s vlastní změnou vibrace, už to je obrovský posun a už to je obrovský výsledek. Takže já bych tomuhle týdně chtěla opravdu dát pozornost tomuhle aspektu a kdykoliv máte pocit, že jako já proto nic nedělám nebo nechávám to vyhnít, to není pravda, protože umět pracovat s tím vnitrem, umět pracovat s emocemi, umět pracovat s procesem povýšení té hodnoty vás z pohledu vlastně té duchovní práce na sobě, je to obrovský výkon, který pokud jste schopni provést, tak tím neskutečně, ale fakt jako moc prospíváte nejenom sami sobě a celému okolí vašemu, jo, to má pak vliv na všechno, na vaše děti, na vaše partnery, na vaše spolupracovníky. A tím se vlastně děje obrovská vlastně práce v té vibraci společné, kdy se, když si to představíte, tak jako kdyby se rozředovala ta černá
která byla opravdu ta červená možná, spíš ta červená, protože to je ta vlastně barva té agrese. Kdyby se jako do ní zapouštěla nějaká žlutá nebo jako prostě barva, která vytváří, prostě zjemňuje tu agresivitu té společnosti a vytváří třeba právě žlutá a červená vytvoří oranžovou. A oranžová už je komunikace. Tam už jsme najednou schopni lépe komunikovat a provazovat se. Oranžová už je tvůrčí, to je vlastně čakra, oranžová je dvojka, to je sexuální a tam už vlastně vzniká už nová forma té komunikace, té tvorby, té spolupráce. Jo? Takže představte si to takhle, že vlastně tím, že si to vůbec dovolíte a dáte to a že jste schopný projevovat víc trpělivosti a vidět v tom ty zázraky, protože to opravdu je za tymi zraky. Já to pořád opakuju, protože dokud vy nenaberete odvahu a nestoupíte do toho dovolit si to být pasivní, anebo dovolit si to být trpělivý, dovolit si to důvěřovat, dovolit si to být vlastně nesoudící, dovolit si být schopen z té pozice toho člověka, který je vědomý a ví, že svoji vibraci může jenom změnit on sám a dovolit si to do toho jít, tak to jsou všechno vlastně formáty, které jsou poplatné ženskému principu a tím se zjemňuje ta agresivita v té společnosti. Je to velký výsledek. Děláte skvělou práci pro sebe i pro společnost. Pa, pa.